Zdravím vás od dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Alexandr Šupenič, český šermíř, fleretista, účastník olympijských her v Rio de Janeiro, juniorský mistr Evropy a bronzový ze seniorského mistrovství Evropy 2018. Alexův příběh pod názvem Volnost v řádu si můžete přečíst na webových stránkách Bez frází. Alexi, ahoj. Ahoj, zdravím všechny posluchače. Alexi, ty se jmenuješ Alexandre, jak ti říkají doma? Tak doma mě říkají Sašo, moje rodiče jsou z Běloruska, takže mě říkají Sašo, kamarádi mě říkají Alexi, někdo mě říká Čupe, Čups, v zahraničí taky Alex, ale prostě těch přezdívek a jmén je fakt jako spoustu a mě to je v zásadě jedno, ale já používám to nejkratší Alex Šupenič a přijde mi to jako nejlepší. Děláš svůj brand? Je to tak. Jsem totální brandovaný čau. Alexi, jaký je to pro tebe pořád vysvětlovat ne až tak u nás známý sport, přitom z druhé strany tvůj sport od založení moderních olympijských her v roce 1896 nikdy nechyběl na olympijských hrách, zrovna tak jako plavání, atletika nebo moderní gymnastika? Tak já se celkově strašně rád bavím o šermu, samozřejmě se nejradši bavím s trenérem nebo takhle jako s lidma, co už řešíme fakt jako takový maličkosti, ale rád vysvětluji svůj sport, jsem vždycky jako překvapený, nebo já nejsem překvapený, ale ty lidi jsou překvapený, když o tom sportu se něco dozví a vlastně řeknou, no, je to zajímavý, je to vlastně docela složitý, já jsem si nemyslel, že to je tak náročný fyzicky a tak, takže rád se o sportu bavím a rád lidem jako vysvětlu, třeba už občas v hospodě s brčkama, tak spolu šermujeme. Když tohle vyprávíš, stává se ti často, jako, že nikomu nabídneš, ať si s tebou jde zkusit jako zašermovat? Ne, tak často se samozřejmě nestane, že, protože já jsem, mám jako ten program je fakt nabitý, ale stávají se jako možnosti, že si třeba se mnou někdo zašermuje, že třeba dělám nějakou reportáž, tak ten reportér nebo reportérka mají tu možnost si se mnou zašermovat, zkusit si třeba ten můj tréninkový den, nebo aspoň ochutnávku toho a pak je to zajímavý vidět, že vlastně jsou z toho překvapený. Když jsi říkal, že zašermovat si s párátkama, s čím vším jsi už šermoval? Tak brčka, párátka, co ještě taky v restauraci, nebo takový to typický, že někdo vezme brčko a řekne, tak pojedáme si, nebo klacek, něco takového, ale tak já to samozřejmě beru s nasázkou a jsem rád, že když se lidi baví, mám rád srandu a je to úplně v pohodě. Ale když jsem byl malej, to je vlastně i v tom mém příběhu na bezfrází, že jsem šermoval, já jsem neměl flarety ještě a bavilo, nebo takhle, já jsem je měl, ale mám se vadilo, že pořád bodám do zdi a že jsem nám prostě rozbil doma zeď v obýváku, takže jsem měl takový ty tyčky z mekáče, jako na kterých je balónek, tak ty tyčky, balónek jsem oddělal, ty tyčky jsem si vzal a s nima jsem šermoval, tak to je takový, to si pamatuju, abych nezničil zeď, no. Ale teďka už děcka mají tu možnost, že když začínají třeba, tak úplně ty malí děti mají třeba plastový flarety, že jako je to bezpečný a můžou si to zkusit, takže teďka už je to úplně jinde, než když jsem byla malej. Ty jsi začínal s tvým sportem v Brně. Dělal jsi spoustu dalších sportů, jak zmiňuješ ve svém příběhu na Bez frází. Nicméně takový velký zlom přišel okolo nějakého toho 12. roku, kdy jsi odjel do Běloruska, kde doteďka máš své rodiny. A tam jsi dostal už ambice přes tenhle mladý věk. Pamatuješ si, jak se to překlenulo, nebo odkud to přišlo? No tak on celkově ten, já, jako, ten můj život a ten můj příběh má nějaký jako vývoj, že to není tak, že jeden den přišlo prostě to, že budu mít ambice nebo tak, ale postupně já jsem začal v Brně a tam
To bylo super, že na tom tréninku nebylo zase tak moc děcek, trenér se nám všem věnoval a bylo to takový hodně všestranný, protože z začátku, nebo dřív to bylo tak, že děcka hnedka nešermovali, teď už je to trochu jiný, ale hráli jsme hry, prostě byl to takový jako kroužek, kam jsem rád strašně chodil, byla tam fajn parta. No a jelikož mám jako rodiče z Běloruska, tak my jsme trávili čas, když jsem byl malý, jako prostě letní prázdniny v Bělorusku. No a mamka se zeptala dědy, nebo vlastně mu řekla, že jsem začal šermovat, že už rok šermu, třeba nebo 2 roky, nepamatuju si přesně, jak to bylo. A jestli teda bych si to taky nemohl vyzkoušet přes to léto, že jako tam nic moc jako nemám co dělat, tak jsem s dětskama jako běhal po venku, hrál fotbal, ale jako tak prostě jsem se tak potuloval. A takže děda řekl, že zná jednoho týpka, no a ten týpek byl Alexander Mankov, vlastně 10násobný mistr světa v šermu fleretem. No a ten se mi věnoval ty prázdniny, že chodil jsem s ním na lekce, chodil jsem s ním trénovat a bylo to strašně inspirující a strašně zajímavý. A myslím si, že ve mně zapadl takovou vášeň pro ten sport, že jsem to začal i vnímat jinak, než jenom jako kroužek, ale začal jsem to vnímat jakože jako nějaký umění, jako nějaký prostě něco, co není jenom, že tam jako přijdu odpoledne a budu se tam s dětskama jako budu se tam hrát, ale začal jsem to vnímat jinak, začal jsem to vnímat jako trénink a bylo to super. Myslím si, že to je určitě takový odrazový můstek jako toho, kde teďka jsem. Takže on byl ten, nebo hlavně spouštěčem toho, že si najednou začal mít ambici být co nejlepší verze sama sebe? No, ne. Ve 12 jsem určitě neměl ambice být nejlepší, nebo jako rád jsem vyhrával, nebo nerad jsem prohrával, ale nikdy jsem jako nevsnil o tom, že budu na olympiádě nebo že budu na mistrovství světa. Prostě jsem dělal ten sport, který mě bavil a líbilo se mi, že se zlepšu a vlastně my, když jsme měli lekci s tím trenérem, s tím Alexandrem Romankovem, tak já jsem úplně zapomněl na čas. Já jsem prostě přišel do haly a absolutně jsem nevnímal čas, prostě všechno. Jako byl jsem tak do toho ponořený, že se mi to strašně líbilo a jak skončila ta hodina, tak jsem vlastně chtěl ještě víc. Chtěl jsem ještě jako dál víc, ale ne protože jsem byl ambiciozní, ale že protože se mi to líbilo. Protože se mě to bavilo a bavilo mě tak natrávit ten čas. A on to dělal fakt jako zajímavý. On ty tréninky dělal zajímavý, protože zároveň mě jako motivoval, inspiroval a jako i měl jako tvrdou ruku, že prostě když jsem něco pokazil, tak jsem... Nevím, pamatuju si, že když jsem s ním trénoval, že když jsem jako do ruky by člověk neměl bodat, protože to je neplatný zásah, měl by bodat jako ve fleretu na trup. No ale když se netrefí, tak se bodne do ruky. Já vím, když jsem ho bodl do ruky, tak za každý to netrefení, tak jsem musel s ním na zádech, jako on tehdy jako nevážil asi nějak, jako, že nevím, třeba 70 kilo, a já jsem musel na zádech ho níst jakoby po stadionu, za každý ten jedno kolečko jsem s ním musel běžet. Ale jako ono to teďka zní jako v téhle době jako nějak drasticky, ale bylo to super. Já jako si to pamatuju, že vlastně to, on byl přísnej a zároveň byl i, jako strašně jsem k němu vzlížel a měl jsem k němu respekt a pořád mám. Kdo byli další zásadní lidi na té tvý cestě, který tě takhle ovlivnili? Úplně všichni. Úplně všichni, protože všichni, nebo já to vnímám tak, každý, kdo přijde nějak do mýho života, ať už z mýho pohledu dobrý člověk nebo špatný, tak mě nějakým způsobem ovlivní a nějakým způsobem mě pomůže. Jo? Ten špatný mě může udělat něco, co se mi v ten daný moment nelíbí, nebo co mě zbrzdí, zpomalí, ale díky tomu vím, že vlastně jak by to mělo být správně. Takže já jsem strašně rád za všechny lidi, kdo mi přichází jako do života a pořád, jako já svůj, mně přijde, že svůj život žiju jako příběh, že jako sám na to jako nahlížím, že mě samotného zajímá, jak to dopadne a jak to jako, jak to bude a jsem jako rád za všechny věci, jako co se mi dějou, ať už ty, který v ten moment jako vnímám nějak negativně nebo pozitivně. Ale když bych měl jako fakt vybrat nějaký lidi, tak to určitě bude Alexander Mankov, moji všichni trenéři, se kterými jsem trénoval po celou dobu, ať už říkám negativně nebo pozitivně, mě ovlivnili určitě moje rodiče a moji kamarádi, jako nedá se vybrat jeden člověk, ale spíš víc, určitě víc lidí mě formuje.
Tenhle ten pohled, měl jsi ho vždycky takovej? Těžko říct, nevím. Já jako hodně přemýšlím o přemýšlení, ale nevím, jestli přemýšlím o svých pohledech, jakože jaký mám pohled na něco, protože to se tak postupně vyvíjí, že mně to přijde jako přirozený, že jsem to tak vlastně měl vždycky, ale myslím si, že určitě ne, že ve 20 jsem přemýšlel úplně jinak, v 15 jinak a i v těch 12 jsem přemýšlel vlastně úplně jinak jako o všem, takže mně to přijde jako přirozený, že to tak je, ale ty zlomový momenty přesně nevím, kdy se to mění, spíš tak jako postupně, no. To zní hezky, velmi sluníčkářsky. Když je moment, že tě opravdu jako něco naštve, až bychom tam mohli použít jiný slovo, jak rychle to dovedeš právě dostat do té polohy, že to jako zpracuješ, protože někdy je dobrý i projít tu emoci a pak si asi uvědomíš to, že tě to i něco dává. No tak já si myslím, že ale to se jako nevylučuje, člověk jako být naštvaný v ten moment, jako to je v pořádku a jako za, a tady musím být slušný, ne? Jakože, nemusíme, tak, nemusíme mít použity. Ne, tak jako zapíčovat jsem chtěl říct, ale jako je to potřeba občas, protože ta emoce musí ven a je to v pořádku být naštvaný, být smutný, to jsou všechno jako skvělé emoce, které jako člověku pak pomáhají růst, takže to není tak, že jako se mi děje něco špatného, já se na to usmívám a říkám si, jak je to skvělý, ne, já říkám, jak je to úplně na hovno, ale za nějakou dobu prostě si řeknu, vlastně ono to bylo na hovno, ale dalo ti to tohle, takže spíš je dobrý odzumovat trošku, jako tu situaci, jo, že nezůstat v ní a pořád si neříkat, to je jako špatný, protože já vždycky říkám, každý den se něco dosere, každý den a každý den se stane něco dobrýho. Jako fakt, ať už je to úplně malá věc nebo velká věc, ale každý den takových problémů, každý, co se nám stane každý den, mají všichni lidi na světě. Úplně všichni lidi, každý má nějaký problém na světě. A ty ostatní lidi ty moje problémy vůbec nezajímají. A mě zase nezajímá, jako když to řeknu, že se někomu v Indii prostě rozbilo hračka nějaká, mě to je taky jedno. Ale tím jako chci říct, že jako když to člověk jako odzoomuje, tak vlastně problémy a nějaký situace jako negativní jsou součástí našeho života. Akorát jako jediný, co nám zbývá, je jako je přijmout a nějak s nimi jako pracovat. Ale je to jako prostě součást toho života, je to v pořádku. A stejně tak je v pořádku se zanadávat, podle mě. To je vývoj. Pojďme k tvý rodině, která pochází vlastně z Běloruska. Jak ty často se tam dostaneš? No, teď už hodně málo. Dřív to bylo jako fakt na bázi toho, že jsme, když jsem jako byl hodně mladší, tak jsme tam jezdili na letní prázdniny, vlastně na ty 2 měsíce. Ale nebo na měsíc a půl a teďka už tak jednou za rok, jednou za 2 roky na 3-4 dny maximálně, protože toho času fakt není tolik, ale naštěstí, jak tam mám prarodiče, tak oni občas jezdí za náma, a takže jako se vidíme i častěji než jednou za ten rok, jednou za ty 2 roky, takže to je super. A hlavně teďka, jak jsou technologie, moje babičky mají WhatsAppy a tady to, takže je to v pohodě. Jaký vztah máš k Bělorusku obecně? No, já mám jako k Bělorusku skvělý vztah, hlavně k těm lidem, protože ty lidi mě na začátku strašně pomohli a já na to nikdy nemůžu zapomenout, nebo i na to nikdy nezapomenu, že vlastně já jsem tam jezdil a ti kluci, co byli starší, a se kterými jsem trénoval, tak byli ke mně strašně vstřícní a strašně féroví a vždycky mi jako pomáhali, stejně tak jako ti trenéři, takže mám jako strašně, jsem těšný za to, kde teďka jsem, nebo kde mám možnost vlastně tu být, protože oni byli ti, kdo mě jako na začátku jako pomohli jak se vyvíjet jako člověku a taky jako šermířovi, takže jenom jako pozitivní vztah k tomu mám. To jsou ty kluci, který zmiňuješ ve svém příběhu, který ti umožnili spát na té zemi? No, nejenom ti, jasně, ti taky, ale těch kluků tam bylo spousta a teďka oni už jsou někteří, pracují jako trenéři v Americe, někteří pracují v Evropě, někteří jsou pořád tam a jsme nějakým jako menším kontaktu s něma, občas si napíšeme samozřejmě na sociálních sítích a myslím si, že mě pořád fandí, že mě pořád jako přeju, aby se mi dařilo a já zase fandím jim a je super třeba fakt přijet do Ameriky na turnaj a tam je vidět už v roli trenérů a tak třeba spolu jdem na večeři nebo tak, nebo si aspoň v hale povíme, jak se máme a je to super a zazpomínáme na to, jak jsme chodili na zí do sauny.
U tebe není žádným tajemstvím, že jsi velmi přímý a otevřený, že si nedáváš zbytečně překážky, nebo snažíš se nedávat si překážky do té cesty, takže když s někým chceš spolupracovat, tak jsi schopný ho oslovit napřímo. Stává se tohleto tobě z druhé strany, že jako tě někdo požádá napřímo o nějakou pomoc? Určitě stává se to, tak hlavně děcka už jsou jako z klubu v Brně navyklí, že jim pomoc můžu a že se snažím jim pomoct, takže určitě třeba kluci z brněnského klubu mladí 12-13 letí mě dokonce napíšou SMSku a zeptají se, jestli třeba s ním můžu jako si zatrénovat nebo přijít. Zrovna teď mi psal jeden, tak bohužel teďka nemůžu, protože jsem v zahraničí a trénuju, ale kdykoliv jsem v Brně, tak se snažím těm klukům pomoct a něco jim předat. Jako já vždycky jsem, říkám, samozřejmě čas je věc, která je, jako nedá se jako zvětšit, ale kdykoliv ten čas mám, tak se snažím jim pomoct a i dělám soustřední v Brně mezinárodní. Vlastně se svým parťákem děláme už asi 6. rok, jmenuje se to Fencing Camp Brno, kde máme vždycky 60 lidí, jednou jsme tam měli dokonce z 13 zemí světa a vlastně principem toho je, že zahraniční děcka přijedou šermovat s těma našima a oni mají tu možnost vlastně v Brně mít super sparring, což já, když jsem byl malej, tak jsem tu možnost neměl a myslím si, že to dobře funguje a neudělám z nich mistry světa za ten týden, ale myslím si, že a v nich můžu třeba díky tomu zažehnout aspoň některých z nich nějaký plamen k tomu, aby třeba následovali nějakou moji cestu nebo takhle, aby následovali svoji cestu, ale třeba, abych jim byl inspirací. Ty jsi absolutní část roku v zahraničí. Kvůli tomu, aby si mohl kvalitně trénovat. Do jaký míry tě chybí nebo nechybí Česká republika? Čím jsem starší, tím je to jako horší. A teď nevím, jestli úplně Česká republika, ale spíš jako přátelé, rodina a jako samozřejmě i Česko, i prostě moje město, když jsem z Brna. Takže všechno mi to chybí, ale to je jakoby po stránce nějaký emoce, ale po stránce logiky, jako chápu, že prostě tak to je a tak to musí být a jestli se chci jako dál posouvat nebo něco jako dokázat v tom sportu, tak musím být zahraničí a musím být s mezinárodníma sparingama, s mezinárodníma trenérama a musím to jako dělat takhle. Ale snažím se najít nějaký balanc, že třeba jsem teďka 4 týdny v zahraničí a pak na 5 dní přijedu domů. A jako dost mi to pomáhá, protože doma ten program je zase trochu jiný, samozřejmě trénuju, ale i je prostě nějaký jiný program, který mě pomůže se jako trošku na chvilku odpoutat od toho každodenního režimu, což je 7 hodin vstávám, snídaně, trénink, odpočinek, trénink, odpočinek, prostě tady každý den takhle. Když jsem se na to trošku díval, u nás děláš neznámý sport v České republice, nebo málo známý respektive, málo známý v České republice. Kořeny máš v Bělorusku, trénuješ hlavně mimo Českou republiku, takže vždycky jsi na nějakém takovém okraji. Jak tohle vnímáš, tuhle tvojí pozici, ještě s tím, co jsi před chvílí říkal, že všechno se děje tak, jak má, a když to máš trošku fatálně? No já se nevnímám tak, že bych se měl někam škatulkovat. Já jsem dost jako kreativní člověk a nepotřebuji jako škatulku, to je ten, co je odtama, nebo to je ten, co dělá to. Já jsem prostě Alex Šupenič a dělám věci tak, jak mi je přirozený a jak prostě to cítím ten daný moment a hlavně tak, jak nejlíp dokážu v ten daný moment. A myslím si, že škatulkovat člověka nebo ho jako někam zařazovat samozřejmě je strašně pohodlný pro lidi. Já to taky mám rád. Nemám rád, když mám jako je člověk a já úplně nevím, komu ho zařadit. Je to jako složitý pro tu hlavu, ale jako... Sorry, jako no. Jasný. Alexi, ty jsi několikrát zmiňoval v poslední době, že směrem k olympijským hrám nechceš se bavit jako o svých ambicích. Z druhé strany je o tobě známý, že
tě jde o to být nejlepší na světě. Vzniká uvnitř tebe v tomhletom nějaký jako rozpor, nebo je to jako v klidu? Jo, protože za mě osobně, když já to jako načítám a samozřejmě jako Čech, tak jsem tvůj fanoušek a přáli bychom si tě vidět všichni co nejvíc už za nedlouho, ale pokud to čtu, tak chci být nejlepší na světě, pro mě znamená úplný vrchol, z druhé strany nemluvím o těch ambicích. Jak to tam máš uvnitř sebe? No úplně jednoduše, já uvnitř sebe přesně vím, co dělám a přesně vím, čeho chci dosáhnout. Ale už jsem párkrát byl v nějaké pozici, že jsem to někde řekl a pak to nebylo úplně tak pochopený, jak jsem chtěl, takže to rozhodně nechci. A to, že chci být nejlepší na světě, si myslím, že je věc, která není jako definovatelná. Já vím, jak to v sobě cítím, ale není to definovatelný, že tady vyhraju tenhle turnaj, nebo že budu tady na tom turnaji první. To je prostě jako nějaký můj celoživotní sen a cíl, prostě porážet ty nejlepší kluky na světě a snažit se jim vyrovnat prostě a být třeba i lepší než oni. Proto ten sport dělám. Mě baví prostě se potkat se světovou jedničkou, se světovou dvojkou a snažit se prostě porazit, snažit se udělat všechno pro to, abych potom s tou utkání vyšel jako vítěz. A podle mě o tom ten sport je můj. Ale nerad bych jako, nebo nemyslím si, že za prvý v tom našem sportu, který je extrémně vyrovnaný a rozhoduje opravdu maličkosti, tak si myslím, že není vůbec jako na místě mluvit o tom, že je někdo favorit, ať už na jakýmkoliv turnaji, protože fakt je to tak vyrovnaný a těch překvapení je tolik, že opravdu nás, když se bavíme o tom nejbližším turnaji, tak nás tam bude 35, 36 lidí, a z toho fakt 25 má šanci prostě udělat dobrý výsledek, takže není jako na místě dělat nějaké jako fanfáry ještě předtím, než vůbec jako se to stane, ale já sám vím, proč to dělám a dělám to hlavně pro sebe, teda. Protože jako je to něco, co mě naplňuje a co mě stojí strašně moc sil a vždycky na konci je příjemný, když je něco jako člověk dokáže. Ale jako blátit se do prsou a říkat, že tady vyhraju to a vyhraju to, to není můj styl. Z druhé strany, to by se povedla velmi hezká věc, která vůbec nebyla jednoduchá, to byla kvalifikace na ty samotné hry, protože třeba připomenou posluchačům, že standardně, jestli to říkám dobře, tak se tam kvalifikují týmy, v kterých jsou vždycky 4 šermíři. Takže 4 jako s tím, že do jednotlivců jdou 3 a jeden je náhradník, ale jako jo. Děkuju za skvělý doplnění. A ty, jelikož Česká republika nemá tolik šermířů a není tady, nepatříme v tomhletom, kromě tebe, k té světové špičce určitě, tak vlastně ty jsi musel projít tou kvalifikací a vyhrát to jedno místo z Evropy, jestli to říkám dobře. Je to tak, no vlastně ono je to, že hlavní, což je zvláštní, ale šerm je individuální sport, ale kvalifikují se tam týmy, samozřejmě je tam i týmová soutěž, ale principiálně jako je to individuální sport a my bohužel zatím nemáme šanci se kvalifikovat v týmech, takže na Evropu, na celou Evropu, po tom, co se tam kvalifikují ty týmy, tak zbývají 3 místa a 2 jdou z světového žebříčku a jeden právě tady z toho turnaje, na který přijede každý jeden Evropan z každé země, takže nás tam bylo 26, si myslím, z každé země jeden Evropan a jenom vítěz jede na olympiádu. Takže je to náročný turnaj, protože každý turnaj, co člověk musí vyhrát, tak je náročný a vlastně při takové konkurenci, kdyby člověk byl druhý, třetí, tak si na konci řekne, jo, super, byl jsem druhý, třetí, jakože dobrý výsledek, ale tady to nic neznamená. Tak jakmile člověk bude druhý, tak je to k ničemu. Nebo není to k ničemu, ale není kvalifikovaný na olympijské hry, což je jako princip toho turnaje. No. Pojďme posluchačům přiblížit, co je všechno třeba udělat k směrem k olympiádě, aby si člověk dal šanci se dostat co nejdál. Olympiáda je turnaj, podle mě, na který se člověk nechystá jako půl roku, rok, 4 roky, ale celý život. Celý život, jako protože to je
Když je člověk hodně dobrý, tak má třeba 2-3 možnosti za život. Když je fakt jako extrémní třída, tak má 4. Jako to je jako víc si myslím, že lidi na olympiádu jako v šermu nejezdí, nedávají. Takže je to chystání se jako celý život a to chystání jako teoreticky, když o tom člověk ještě nevěděl, tak začalo v momentě, kdy přijde člověk poprvé do té haly. Já jsem přišel 8-9 letech, což o tom ještě neví, že vůbec třeba může být někdy na olympiádě, ale takže je to celý ten proces. Je to tak, aby všechno, úplně všechno do sebe takhle zaklaplo na konci. A samozřejmě ještě tam nahoře to musí být nějak domluvený. Na ministerstvu náhod se to musí spojit. Přesně tak. Všude všechno musí jako klapnout, podle mě. Tak jako pak vznikají ty nejlepší jako věci, no. A je to jako, tady jako asi nebudu říkat, že to je spousta dřiny, že to je jako, že člověk musí trénovat, tak to je podle mě úplně jako jasný. A každý trénuje, každý, kdo tam jede, každý, kdo tam i nejede a nedostal se tam, protože ta konkurence je obrovská, tak taky trénuje. Ale musí tam prostě všechno do sebe zapadnout, všechny ty věci. Musí být dobře nastavený člověk mentálně, musí být na tom perfektně fyzicky a musí samozřejmě ovládat šerm. Ve sportu, který ty děláš, tak olympiáda je absolutním jako vrcholem. Ten čtyřletý cyklus pak tomu odpovídá. Na profesionální úrovni, jak to funguje jako ten systém v tom roce? Třeba ve velkých zemích, připomeňme posluchačům, že největší země jsou právě Itálie, Francie, Maďarsko. Jak je to tam? Jsou tam třeba soutěže, které běží i přes rok jako národní klubový? Jo, no, to mají jako tady ty velké země, řekněme Francie, v Evropě největší, tak to bude Francie, Itálie, Rusko, tak ty mají strašnou výhodu, že mají obrovský základny a i ty jejich jako domácí soutěže, ty domácí turnaje jsou opravdu jako strašně kvalitní. Teďka bylo mistrovství Itálie, tam samozřejmě můžou jenom Italové, a prostě 200 lidí a jako super, super kvalitní, takže jako skvělá příprava pro ně třeba na olympiádu, když teď žádný turnaje nejsou. Ale jinak standardně to funguje tak, že my samozřejmě taky máme jako svoji český jako mistrovství republiky a tak, ale jakož nás tam není tolik a ta konkurence je jakoby menší, tak prostě ten turnaj není tak kvalitní. Ale jinak standardně to funguje, že během sezóny je 8 světových pohárů, ze kterých 3 jsou Grand Prix, což je úplně to stejný jako světový pohár, akorát za to víc bodů, trošku do světového poháru. A pak je mistrovství Evropy a mistrovství světa. A když je mistrovství světa, tak když je olympiáda, tak není mistrovství světa. Takže jakoby 10 turnajů za rok, ze kterých se pak sečtou jako nejlepší výsledky a to je světový pohár, jako žebříček. No a na ten turnaj může vždycky 12 nejlepších z celého světa. Z každý země, jakoby 12 nejlepších z každý země. A většinou se nás na turnaj sejde 200 až 300 lidí. Tak asi složitý strašně, jsem z toho vychrlil spoustu těch. Ne, já si myslím, že jsi to vychrlil velmi, velmi přehledně. Já si pamatuju, když jsem vysvětloval přítelkyni, tak já jsem mi řekl, vem si tušku a papír a piš si čísla. 64, 128, 16, a teď jsem 32, teď se všechny tady ty čísla zapsala a říká, a co s tím teďka? A říká, a teď ti to budu vysvětlovat, jak ten systém turnaje funguje, že tihle jsou nasazení, tihle se kvalifikují z kola, tihle to, takovou hlavu z toho měla. Je tvoje přítelkyně ze sportovního prostředí? Ne, vůbec, ale měla papír a tušku a tím pádem jako to všechno pochopila. Takže si tímhle způsobem a obohatil. Alexi, je třeba v tvém sportu, předpokládám, že v Americe asi ano, spojení právě jako třeba studia a vrcholového sportu? Je, no, v Americe je to jako velká věc. Mě taky spoustukrát nabízeli, jestli nechci jít jako studovat do Ameriky a jako studovat a zároveň jako šermovat na té univerzitě, což se vlastně i teďka se to podařilo jednomu našemu závodníkovi, Marek Totušek, vlastně půjde od příštího roku studovat Penn State univerzitu, takže Marek je vlastně kluk junior, kterýmu jsem jako hodně pomáhal a snažil jsem se jako ho brát sebou na soustředění, no a teď mu dorazila právě nabídka a on se tam dostal, takže pojedna stipendium do Penn State, což je skvělý.
No ale mě to teda osobně nikdy nelákalo, protože já si jdu tu svoji cestu a být součástí nějaký jako někoho, kdo mě bude říkat co a jak, tak to by asi nebylo úplně ono. A já prostě jdu jako si svoji cestu, který věřím a která pro mě funguje a je mi příjemná. Proto se a plus jsem jako hrdý Evropan, když to takhle řeknu, já jsem strašně rád v Evropě, mi se líbí ty města, to, že se všude dá dojet autem a nebo jako skoro všude. No. Proto se tvůj příběh jmenuje Volnost v řádu. Je to tak, já jsem extrémně organizovaný člověk, který má rád volnost. Alexi, za nedlouho tě čeká vrchol tvý kariéry, nebo kariéry, vrchol do dlouhého období. Prozatímní vrchol, tak, ano. Tak, vrchol dlouhého období. Máš svý vnitřní sny. My všichni fanoušci bychom tě samozřejmě chtěli vidět co nejdál a nejlepším případě s nějakým kovem na krku. Kdy odjíždíš do Japonska? Do Japonska myslím, že letím 19.7. Přeletím tam 20.7. 20.7. Na co? A turnaj mám 26. Tak. Turnaj, nebo ten závodní den 26. Mm-hmm. To tvý vnitřní nastavení, na co všechno se těšíš? Těším se na to, až se postavím na tu největší stage a budu prostě šermovat s těma lidma. To se těším. Až prostě to, co jsem všechno natrénoval, tak budu moct tam předvádět a budu si to zároveň jako užívat prostě a snažit se jako ty lidi prostě co nejvíc jim to znepříjemnit a snažit se je porazit. Na to se těším, na ty souboje. Říká... Na ten závod samotný. Říká Alexandr Šupenič. Dnešní host bez frází plus. Alexi, děkujeme pěkně za rozhovor. Já taky děkuju. Přejeme ti hodně štěstí, ať se ti daří za nás, za všechny, ať se dostaneš co nejdál. Vám všem ostatním připomínám Alexův příběh pod názvem Volnost v řádu, který si můžete přečíst na webových stránkách bez frází. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu bez frází plus. Naslyšenou.